Ahoj, já jsem Honza a rád bych vám představil naše auto. Je to Fiat Ducato Multijet 2.3 a má nástavbu Corrado. Jedná se o model T448 a na délku má 7,5 metrů a na šířku 2,4 metrů. Na autě je instalovaná velká markýza a vzadu máme držák na kola s couvací kamerou. Zde je velká prostorná garáž, kde najdete hromadu příslušenství, co potřebujete ke kempování. Auto zvládne řídit opravdu každý. Zde vidíte pohodlné křesla, rádio s navigací, CarPlay a Android Auto. Přední sedačky jsou otoční, takže si tady můžete v klidu sednout ve více lidech. K dispozici v autě máte plně hodnotně vybavenou kuchyni s velkou lednicí a mrazákem. V pravé části vozu máme záchod s koupelnou a v zadní části vozu máte prostorné spaní. Další postel pro 2 osoby se nachází v přední části vozu a je jednoduše stahovatelná. Nezabraňuje průchodu ven. Tohle je naše auto a je připravené pro vás na vaši dovolenou. Můžete nám kdykoliv napsat.